Hledáte videočet stránku vhodnou pro celou rodinu, kde si můžete udělat nové přátele, najít románek nebo ukázat svůj talent? Tak můžete přestat hledat. CamSurf je tu pro vás. Používán profesionály, studenty a obyčejnými lidmi, jako jste vy. CamSurf je perfektní místo, kde se můžete spojit s lidmi, jako jste vy, z celého světa bezpečnou a zábavnou formou. Jednoduchá videočet platforma se jednoduše používá a za pár sekund si budete připadat jako profesionálové. Chcete poznat někoho nového? Vyžaduje to jen kliknutí tlačítkem. Chcete si osvěžit španělštinu nebo si něco dozvědět o japonské kultuře? Tak filtrujte vaše spojení podle místa nebo jazyka. Chcete chatovat na cestě? Stáhněte si naprosto novou Android aplikaci zdarma se všemi funkcemi. Poznávání lidí z celého světa nikdy nebylo tak jednoduché a CamSurf je 100% zdarma k používání. Takže proč se nepodívat, kolik zábavy můžete zažít, když začnete chatovat na camsurf.com nebo si stáhnete aplikaci CamSurf pro okamžité spojení s lidmi z celého světa pomocí webkamery.